to, proč Vánoce slavíme a proč vlastně jsou, tak to jsem věděl samozřejmě od malička, protože táta jako pastor, jako věřící člověk samozřejmě vždycky vzal Biblii a četl z Lukáše většinou něco, a takže jsem moc dobře věděl, proč se slavěj. Tak co si vzpomínám, tak vztahy s rodičema jsem měl vždycky výborný. Já jsem byl vždycky ten hodnější. Můj brácha mladší byl trošičku ten zlobivější. No a pak se to obrátilo asi tak v těch 15-16 letech. Lákalo mě spousta jako věcí, co dělali ostatní, jako jsou prostě drogy, sex. Tak jsem se pomalu dostal na tu šikmou plošinu, kde jakoby jsem, aniž bych si nějak uvědomil tomu, začal propadat. Samozřejmě to dopadlo tak, že jsem nevydržel doma u rodičů, takže jsem se odstěhoval. Nabralo to hodně rychlej směr, jakoby prostě během pár měsíců jsem vlastně úplně změnil prostě všechno, všechny kamarády, všechno, co jsem dělal předtím, tak bylo všechno úplně jinak. A začal jsem chodit do nočních klubů. Když jsem se odstěhoval od rodiny, tak jsem se přestěhoval do takového bytečku, neobytu, prostě, kde nás bylo pár lidí, co fetovali. A protože jsem musel si vydělat nějak peníze na nájem a tak, tak jsem prostě začal prodávat po klubech nočních. A tak to vlastně začalo, že všechno to moje dealerství. Tenkrát jsem si začal uvědomovat to, že jsem vlastně v zajetí toho života, který žiju, a že i když bych někde uvnitř sebe chtěl to opustit, tak jsem to nedokázal. Jsem měl jeden kšeft větší. Ten člověk chtěl 50 000 extází a tak jsme to rozdělili na několik částí. A po druhý, když jsme mu měli dodat 10 000 extází, tak to už ta policie sledovala tenkrát. A jak jsem byl prostě pitomej a zhulený v tu chvíli, tak jsem tenkrát prostě pustil policii přímo jako do svého bytu, takže byla rychlá akce, kdy mě zatkli ještě dalších, nevím, přibližně 6 lidí. Skupinu 6 lidí podezřelých z distribuce drogy extáze zadrželi. Když mě zatkli, tak to byl začátek zimy, to byl začátek listopadu. Takže vlastně jsem tam přišel akorát na ty Vánoce, který se dá říct, že my byli tímto ukradený. Nejenom jako, že my byli ukradený, jakoby, že my byli šumák, ale že my byli ukradený doslova. Tu noc tenkrát si vzpomínám, večer jsem nemohl usnout a celou tu noc jsem probrečel. Takže jsem prostě ždímal polštář už pomalu. Byl jsem úplně zoufalý, protože jsem cítil, že jsem sám a že jsem ztratil všechno. Prostě tenkrát jsem byl úplně na dně a viděl jsem, že nemám nic, že nemám žádný přátele, že nemám žádný peníze, že jsem sám prostě a úplně ztracený, a viděl jsem jenom těch 10 let před sebou vězení nebo 8 let. Až tenkrát jsem tu noc křičel k Bohu s takovým postojem, že jsem fakt úplně na dně a že prostě bez Boha nemůžu nic, že opravdu ho potřebuju prostě, aby mi pomohl, a že jsem ochotný se změnit. Najednou jsem měl klid na tom hnusném místě, najednou jsem prožil úplně, jako kdyby jsem zažil bouři na moři, a najednou se to uklidnilo, ani vlnka, prostě klid. A měl jsem takovou jistotu prostě někde uvnitř, že to bude dobrý, že to dobře dopadne. A popadl jsem Bibli hnedka, prostě automaticky. A i když jsem ji tam měl celou tu dobu předtím, tak jsem ji ani jednou neotevřel. A teď jsem ji začal číst o 106 a bavilo mě to. Hltal jsem to úplně, jak jsem jenom mohl. Že jsem cítil, že prostě je to co potřebuju, že v tom je život. Po 2 měsících, co jsem zažil tuhle změnu, strašně ohromnou, úplně maximální, tak jsem byl propuštěný na svobodu. Tenkrát jsem se za to hodně modlil, protože jsem furt nevěděl, furt jsem měl jako těch 8 let jakoby vidinu, takže jsem dostal 5letou podmínku. Mimochodem, mi teď nedávno skončila ta podmínka.
Takže já teď můžu prožívat Vánoce každý den a můžu každý den přijímat ten dar od Boha, který je pro mě to, že Ježíš přišel na tuhle zem a dal za mě svůj život, abych já mohl žít ve svobodě, v odpuštění. A to je pro mě to nejúžasnější, co vlastně mám v životě.